Ahojky, díváme se tady na nově upravený a zpřístupněný hrádek Křečov. V roce 2018 zřejmě byl takto zpřístupněn, byl tam v něm vybudován altánek a podobně. Do té doby to byl pouze hrádek zarostlý křovím a na kraji pole. Tady máme plánek hradu, stojíme zde, tady je vlastní hradní jádro, tady je předhradí. Vlastní hradní jádro se nalézá tady, příkop a tamhle je ještě to předhradí. Tam se ještě podíváme, až půjdeme tady na tu prostoru, která zřejmě sloužila jako, tady vidíme nějaký objekt. Nacházíme se na kraji Doupovských hor a hrádek založil buď Křek či Křeček, používáno jméno ve smyslu Křečův dvůr. V mladších novověkých písemných a mapových podkladech je označen německy po blízkém rohosci jako Rust. Poprvé se o Křečovu z písemných pramenů dozvídáme roku 1338, a to z listiny potvrzující práva kostela v Rabštěně nad Střelou, na které jako svědek vystupuje také Racek z Křečova. Takže my teďka vejdeme do areálu hradu, který, jak říkám, když jsme tady byli naposledy, to už je ale mnoho let, tak byl v podstatě kompletně zarostlý do křoví. V tom roce 2018 sem byla vybudována i cesta a stále je vidět, že se tady asi pracuje. Jo, a tady len je ten vlastně jediný prostor, který si vzpomínám už tenkrát, kde je uskladněn jakýsi materiál na vybudování tady toho sedánku a podobné záležitosti. A jak je vidět, bude tady asi se podezdívat klemba, která v současné době padá. My se ještě podíváme dál do hradu a pak zkusíme najít ještě 350 metrů odsud vzdálený mlýn. To uvidíme, jestli se nám podaří. No a tady se díváme vlastně, stojím na vrcholu toho klenutí, díváme se do prostor, kde už se hrad nerozkládal a vlastně v současné době je to tady takto zakryto, protože dovnitř je sesuto je zdivo toho klenutí. A tadyhle se díváme do toho hradního jádra, kde vidíme tamhle nároží, tady ten altánek a tamhle potom cestu, příkop a předhradí. Takže tamhle od jádra hradu přes příkop já se teďka nalézám na předhradí, kde tady, jak je vidět, probíhá archeologický výzkum, který mapuje zdiva ukrytá zde pod zemí. Je tady vybudováno ohniště, tady například je vidět nějaká uměle zahloubená prostora do země. Tamhle někde se nalézaly ty stavby přistavené vlastně k upevňovacím zdem předhradí. No a tadyhle vidíme nejvíc, co se dochovalo, tak je to tady ta terénní nerovnost, která nám tady symbolizuje tu možnost těch staveb. Stejně tak tady už vidíme náběh příkopu, který nám tady tudy obklopoval předhradí a pak nám ještě předhradí odděloval od vlastního hradního jádra, které se nachází tamhle, jak je vidět ta stříčka toho sedánku. No a já teďka jdu teda ještě někudy tady tudy zkusit najít ten mlýn. Tak poměrně rychle jsme z hradu sestoupili dolů do míst, kde, jak je vidět, se nacházel náhon na mlýn. Mlýn to byl samozřejmě vodní. Já zkusím najít ještě nějaké jeho pozůstatky eventuální, jestli se tady v terénu dochovaly. Takže stále pod hradem tady vidíme jakousi vodoteč, která napájela ten náhon mlýnský. A mlýn se nacházel někde v těchto místech. Samozřejmě, že po mlýnu se dochovalo podstatně míň pozůstatků než po hradu, takže sem ani nevede nějaká značka. Takže ještě na předhradí hradu se díváme na pamětní kříž na památku obětí a druhé křížové výpravy ze září roku 1421.
Poničený podstavec byl se svolením města Blšan převezen z katastru obce Liběšovice a spolu s křížem byl zrenovován na jaře roku 2019, takže to je vlastně téměř nová záležitost. A tamhle v těch prostorách se nachází